Ahoj gepardice a gepardi, vítejte u druhého dílu našich žonglů. Dnes tady mám poměrně neznámou tvář. Ne, já mě už znáte, ale tady Dominik Šup, nejlepší střelec juniorské ligy. Dal 16 gólů, během 14 gólů dal během 16 zápasů. To je neuvěřitelný počin a prý v tom mají prsty ponožky Vojty Zárybínskýho. Ano, je to tak, musím souhlasit. Co se stalo? První zápas s Hradcem Králové 4-0 a ty si spůjčil od něj ponožky. No, tak zapomněl jsem je na snídle, klasicky, moje blbost, ale Vojta zapůjčil svoje a v té době to byla taková tradice, no, že jsem se od něj půjčoval pravidelně a góly přibývaly. No a hrál jsi někdy bez nich, že si třeba zapomněl i na ty jeho ponožky? No já jsem je zapomněl Vojta, což musím jako, možná chyba jeho, ale zapomněl a góly nebyly, no, góly. Kouly nepřišly bez nich. A pereš mu je? Ne, to pere všechno Vojta, to máme zařízený, tam je domluva taková. Jo takhle, takže ty odehraješ, dáš jemu, on je vypadá. No a zase servis dáme. Úplně. Takže to by ztratilo kouzlo úplně. No jasný to. Jo, musíš mi říct, kam jedeme žonglovat, protože my máme v každém díle s hostem jedeme na nějaký místo, který je jeho oblíbený a tam budeš žonglovat. Tak kam no, pojedeme? Tak... Tady po Teplicích někde. No, já si za žonglu, asi bych tady někde u galerie. Dobře, tak pojedeme pomaličku ke galerii a během toho mi můžeš říct nějaké své přezdívky. Jednu z takovou, už jsme se o tom kdysi bavili, říká z tvýho příjmení, že jo, tak tam ti říkají různě. No, tak to jsou takový ty šupigol a šuky a podobné blbosti, no, ale jako byly to i třeba Arkádius Milik a podobné ty. To mi vysvětli, jak... No, to prostě... Jsme podobný typy, říkali kluci, no, tak. Aha. No a jeden tvůj spoluhráč tě dokonce prýmá v telefonu uložený jako stroj na góly. No, to je Mára, no, tak to je klasika, to je brácha. Takže Mára Richter, když mu voláš, tak se podívá, stroj na góly mi volá. No, já tam mám jako parťák, no, mašina. A co, když se to zasekne? Tak myslíš, že tě pak jakoby nějak přepadne? No, to já doufám, že ne, že si mě tam takhle nechá, jako to budou vzpomínky. No a ty jsi málem v Teplicích nehrál, v tuhle tu sezonu ty jsi prý už byl jednou nohou v Brozanech. No, tak to bylo takový před sezónou, takový rozhodnutí, nevím jestli správný, nesprávný. Měli jsme namířeno s Márou právě do Brozan. A kdo tě o toho nejvíc jakoby zradil, kdo ti řekl ne, nechoď tam, tady ještě ti pšenka pokvete? No, tak určitě se o to postaral trenér Hejkal a trenér, ještě jsme se bavili tady s panem Šlitrem a celkově, ale nejvíc trenér Hejkal. Takže dobrý rozhodnutí. Já si myslím, že určitě. S juniorkou vám to klape, vlastně máte jeden zápas před sebou s posledním Jabloncem, který když zvládnete, tak budete po podzimu první. No, tak nesmíme to hlavně podcenit, jo, ale zatím je to dobře rozehraný. Ty jsi přišel do Teplic od někač z Litoměřicka, z Roudnicka, ne? Jo, působil jsem na fotbalové farmě tam u nás v Roudnici. A tam i studuješ? Mhm, dále pokračuju na vyšší škole. Co to tam je za obory? To je nějaká ekonomika, management? Já mám vystudovaný ekonomický liceum a teď si právě ještě dělám na to. Navazuju, že mi pan ředitel umožnil ještě studovat dál takhle individuálně vyšší odbornou školu. No a rozumíš tomu tam, jaký ty ekonomice? Jo, tak si bych se tými uživil, bych řekl. Nastoupil si už i z Ačko, poprvé v poháru s Hradcem a podruhé i liga se Slováckem. Tak jaký to bylo? Zadiště se mi neuraž se zdálo, že jsi si trošku ukopával balony. Jo, tak byl tam nervozita určitě. Jsem přece jenom první ligový start. Tak s tím Hradcem si myslím, že mi to vyšlo líp, ale to Slovácko, první ligový start, stál jsem tam u lajny, nervozita, no. Co v kabině kluci v Ačku? Jak tě vzali? Já si myslím, že v pohodě, jako nechci tady nic z toho, ale myslím si, že je to v pohodě zatím všechno. Všechno klape, jak má. No. A můžeš všem tykat, nebo je tam někdo starší třeba, komu ještě ne? Ne, všem, ze všem asi tykám. Jak berou kluci v juniorce to, že se vlastně chodí za Ačko, že si hrál nějaký zápasy? No, tak občas tam rejpou, ale tak to je taková sranda, no, ale... A berou to v pohodě, určitě si myslím, že mi to přejou a že já jsem s ním dál v kontaktu a chodím do kabiny za ním a takže jsem na něj nezanevřel. Ty jsi vlastně pokladník, že jo? Pokladník juniorky. No, držím to tam, no, tu kasu, takže možný, že se něco ztratí. A za co nejvíc jsou tam jakoby
takový ty platby, pokuty za rozhovory nebo za zpoždění? No, to taky tak bývá, ale nejvíc jako za ty pozdní příchody. A za góly? Kolik třeba za gól platíš? No, já jsem za góly moc jako neplatil, jenom za ten... Tam kluci platí za první góly, za hat-trick a platí se tam ještě, když třeba hráč kola a takovýhle. Kolik tě budou stát žongly? No, to nevím, to se udočím sám nějak. Co ve volném čase rád děláš? Doslechli jsme se, že máš rád hrady a zámky. No. Tak já tady mám takový testíček. Tak podíváme se spolu na nějaký hrady a zámky. Tak. Co tohle to je? Tohle je to. No. Ještě dáme divákům, jestli taky budou vědět. Tak tohle jsme ještě navštívili s přítelkyní. No, když to přitom je to hrad Krupka, to máš kousek. Tak tady máme další poměrně známý hrad, který se plete s tímhletím. No, tak tady máme Karolštejn, ne? To není Karolštejn. Ne? Jeden je loket a jeden... Houska. Yeah. No, ještě musíš hodně cestovat. Ale hele, tohle to bys mohl vědět. Máme ještě co dohánět, no. To je Doubravka. Doubravka. Ne, golman Doubravka. No, tak tam jsem byl. A Doubravka bude na jaře. Proti Spartě by si třeba mohl zahrát. No a ještě tady mám jednu perličku, to už zase to není hrad a zámek, to je úplně něco jiného. No, tak. Prosím tě, co je tohle? To jsem překvapení já, no. Kolik ti tady je? Tady? 14 let. Seš u rozestavení, tabule s rozestavením, 4-2-3-1, tak řekni, co ti vyhovuje, ty jsi záložník, útočník, nebo jak to máš? No, nejvíc mi to vyhovuje úplně na hrotu, no, jako, ale hraju tam, kam mě postaví. A kam tě nejvíc staví? Tak ze začátku sezony to bylo přímo na hrot, teď většinou je to v té záložní řadě, no, ale spíš do ofenzivy. A máš nějak spočítaný, jestli víc střílíš góly jako hroťák? Nebo určitě jako hroťák. Hmm. Ale tak už tady pomaličku finišujeme. Co ty a móda? No, tak to neřeším. Módu neřeším. Je to vidět, no. Mm, to jde úplně okolo mě. A když jsi přišel třeba do kabiny Ačka, tak někdy to bývá tak, že když někdo má na sobě něco špatného, tak to skončí na nějakém hřebíku nebo tak něco podobně, co se ti nestalo ještě? No, zatím ne, ale jak říkám, neřeším módu. A máš tam nějaký vzory, třeba Páťa Dressler? Jo, tak Páťa to je. To je ikona asi, no, to... Skáková, módní. To je bůh. Jirka Semerál si tebe udělal se zavázanýma očima dva žongly, tak zkus, kolik dáš ty. To je výzva. To byl jeden dobrý, jak je. Tak já moc děkuji, jestli se s náma svezl ve Ford Ducat, který můžou fanoušci vyhrát, pokud přijdou v počtu 8000 na zápas jarní části Het ligy. Díky moc, ať se ti daří, ať ti to střílí. Díky. Ahoj. Mějte se.